Před několika dny začal v Jižní Číně nový boj proti cenzuře. Nyní to vypadá, že se přesunul do jiné části země, do Pekingu. Tajce Kang, vydavatel pekingských novin Beijing News, údajně ve středu brzy ráno rezignoval na svou funkci. Redakce byla přinucena vytisknout úvodník, poskytnutý státem řízeným deníkem Global Times. Článek kritizuje vzrůstající podporu zaměstnanců ze Southern Weekly v jejich tažení proti cenzuře. Tyto obrázky umístěné na čínském internetu vystihují zasmušlou náladu, která panovala v redakci Beijing News v úterý večer. Zdá se, že poté, co pekingské úřady pohrozily zákazem vydávání deníku, jestliže nebude uposlechnuto jejich nařízení, některým ze zaměstnanců zůstaly jen oči pro pláč. Když Tajce Kang verbálně oznámil svou rezignaci, bylo jisté, že redakce nátlaku ustoupila. Není však zatím zcela jasné, zda byla jeho rezignace přijata. Beijing News je v čínském hlavním městě poměrně respektovaným deníkem. Je částečně ve vlastnictví společnosti Southern Media Group, která také vydává Southern Weekly. V roce 2011 zástupci pekingské propagandy převzali kontrolu nad Beijing News a jedním dalším deníkem, Beijing Times. V té době to bylo vnímáno jako opatření ke zkrácení opratí sdělovacím prostředkům. Beijing News totiž v červnu roku 2011 obšírně informoval o tragickém vlakovém neštěstí a nasměroval tak hněv veřejnosti na skorumpované železniční úředníky. Co se týče výše uvedeného úvodníku, vyšel ve středečním vydání Beijing News zastrčen do rohu a pohřben uvnitř někde na 20. straně.